je do Tředete. Půjtra by tady tlačil už dobře před půl hodinou. A mohlo být i zůř, Majdaleno. Jdeme od Hedviky. Krmila je těma svýma historkama. No potěžkoště, to musí mít hlavu jako dýně. Hlavy jako dýně. A ruce v špinavě, ukažte paní, já vám to trochu odšu z té kuchyni. Tady musí být pořádek, chápete to? Budu taky, ukažte. No tak. No. Tak a pane, proč se, trochu? Tohle to, to jsou vzácní hosté, urozené paní Hany. Když se chováš, tak... Paní, ale pořádek musí být, že jo? No máš pravdu, Apolenko, máš pravdu. Potřebuju přinést z naší bylinkový zahrádky čerstvý tymián, majoránku a petržel. Prosím, zaskoč tam. Zase já. No. Nespěchej. A kdo? Máš na to času dost? Mladí přinesou kopřivy. Ještě je to uzná, že to má aspoň rozhodnout. No, to by je. Tak já už, holky, ale co budu sem spát? Ne, to nemusíš spěchat. Připravujeme kyselicu z kapří žitrny. Kapří žitrny je naložena týden do červeného vína. Zahustíte to opečeným chladem na krájené kostičky. Pak se tam přidá med, koření, uvaří se z toho pořádně slina a pak se nechá zubnout v více. Jak byste si to dali? Nejlepší jsou telecí knedlíky. No, telecí teď jen nasekáte. Přidáte žloutky, rozinky, šafrán, zázvor a pečí. Pěkně obalíte v bílé mouce a už smažíte na másle. To je nějaká. A co
pečené kouly. Takže tři pečení na 12 hodin. To je dávod. Já mám nejlepší senátka. Hrudky, bílku a mouky, pěkně smažené na máku. Třeba kumet je mnohem lepší. Okořený ten krasavý červené ty ještěrko, děťa, tak ty chodíš po kraji ujídat kulmet? No, že se ztrácí, to už jsem si všimla, ale že to je tvoje dílo, no to by mě ani vesnu nenapadlo. Rámy boží, pěkně jsme se zapovídali a to mi urozená paní Anna nakázala, abychom vás nezdrželi příliš. No co už, tak pojďme rychle za zaplozenou paní Anu. Vám nic neřekne, ale já to pěkně schytám.